Kulážovice, Rally Cup v Tmáni a v roce 2007 se Škodou 130 LA MTX. Vyjíždí Jiří Chaloupka, Škodu Pickup, Skoda A1400, takže... z Kostelce nad Orlicí pilotuje Škodu Pickup. Kulážovice, Rally Cup v Tmáni a v roce 2007 Hradka je řízená Váfavou Píškem. Za STI. 2-litrový motor výroby 1997. Je to vůz kategorie H4, tedy historický. Vyhrál například už v Hořovicích. Thank you.
telling you daily. Tell me where it starts ringing some bells. I will carry on, that's how I like it. And I will not become somebody else. Somebody life is worth more than ruin or not.